Ahoj, takže teď máš program a jsi schopný nebo schopná ho spustit. Pojďme do toho programu přidat další řádek. Třeba takovýhle, který vypadá skoro stejně jako ten předtím, jenom tam je jiný text. Když tenhle tento program spustím, stejným způsobem, python mezera ahoj.py, tak zjistím, že počítač vypíše oba dva kousky textu. To je docela důležité, protože to ukazuje, jak takový program funguje. Počítačový program je soubor, ve kterém jsou nějaké příkazy jeden za druhým a když řeknu Pythonu, aby ten program provedl, tak on jde a každý příkaz provede od zhora dolů jeden po druhém, tak jak jdou za sebou. Takže program je Něco podobného, jako když máte recept na vaření nebo návod na skřínku z IKEA. Je to seznam instrukcí, které se mají udělat. Zanedlouho ty programy budou mnohem složitější, ale základní myšlenka toho, že se program čte od zhora dolů a postupně se ty příkozy vykonávají, to bude pořád stejná. No a jakouže instrukci tady máme? On ten program může obsahovat jakýkoliv Python příkaz, takže kdybych tady napsal třeba 1 plus 2 a spustil to, tak to Python provede. Python se dostane tady k tomuhle příkazu, vypočítá, kolik je 1 plus 2, ale výsledek nikam nevypíše. Tím se ten program liší od interaktivního režimu. Když zadám jenom Python, Můžu zadávat 1 plus 2 a rovnou dostanu výsledek. Ale větší programy, které mají třeba tisíce řádek, by takhle dost dobře fungovat nemohly. Kdyby se každý mezivýsledek vypisoval na obrazovku, tak by to bylo hodně nepřehledné. A proto, když mám program, tak musím použít speciální příkaz print, který mimochodem funguje i v interaktivním režimu. No, dělá přesně to samé jinak se nic nevypíše. Jo? Takže jediný rozdíl mezi zadáváním příkazů interaktivně a programem je to, že vypisuje se jenom to, co se zvlášť označí tady tím print. To print samotné je takzvaná funkce. O funkcích obecně se budeme bavit později. My už jednu funkci známe, je to quit. A funkce se vyznačují tím, že když potřebuju, aby něco udělali, tak za ně musím Napsat závorky. Tak, teďka bude dobré se naučit, jak program spouštět opakovaně, co nejrychleji. O, protože teďka budeme tenhle program měnit a vždycky, když udělám nějakou malou změnu, tak ho budu chtít spustit znova a podívat se, co se změnilo. Na to je dobré použít na klávesnici šipku nahoru kterou můžu listovat v historii příkazu. Jo, takže když zmáčknu jednou šipku nahoru, tak se dostanu k příkazu, který jsem zadal posledně. Když ji napíšu znova, tak se dostanu k příkazu předtím. Šipkou dolů se můžu dostat zpátky v té historii, kdybych třeba přestřelil. Tak, takže teď si můžu najít Python ahoj.py. Enter, program se provede. Když dám šipku nahoru Enter, tak se provede znova šipka nahoru Enter, šipka nahoru Enter a je to víceméně stejně rychle, jako když máte editor, který má nějakou šipečku, která tohle dělá taky. Tak. Co se stane, když v takovémhle programu udělám chybu? Co by se stalo, kdybych tady třeba zapomněl tuhle tuto uvozovku? Když takovýhle program pustím, tak mi Python řekne, že je něco špatně. Tady tohle toto je takzvaná chybová hláška. Tím se nám Python snaží říct, že je nějaká chyba a kde na tu chybu narazil. Nebojte se těch chybových hlášek, snažte se jim porozumět. Python, ačkoliv je docela hloupý, jako většina počítačových programů, tak se snaží říct co nejvíc o té chybě a kde ji můžete najít. Vidím tady, že je tu nějaké jméno souboru, ve kterém se ta chyba našla. Je tu dokonce číslo řádku, je to řádek 3. A pak mi tady Python anglicky řekne, jaký druh chyby to je. Tohle je syntaktická chyba, což znamená, že tomuhle programu vůbec nerozumí. Jo? Zapomněl jsem tady uvozovku, takže Python vůbec netuší, která by je, co tady vlastně má dělat. Pro počítač je tohle docela zmatečné a řekne nám, že... Je něco špatně. On no, nesnaží se domyslet, co by tady mohlo být, protože když si programy něco chtějí domyslet, tak to většinou nekončí dobře, ale prostě řekne, něco je špatně, oprav si to. Podobnou chybu bych dostal, kdybych napsal třeba 1 lomeno 0, což z matematiky víme, že nejde. V tomhle případě je chyba na jiném řádku a je to jiný druh chyby. O, je to dělení nulou. Všimněte si, že než se k této chybě Python dostal, tak udělal kousek toho programu. Jo, občas ta chyba není tak složitá a Python může udělat kousek toho programu a pak teprve říct, že narazil na chybu. Když vůbec tomu programu nerozumí, což je ten syntax error, tak se vůbec k provádění nedostane tady tu informaci o čísle řádku neber příliš vážně. To jenom říká, kde na tu chybu Python přišel. Občas ta chyba může být o pár řádků nahoře nebo dole, protože Python neví, kde přesně ten program potřeba změnit. Jo, ví jenom, kdy si té chyby všiml. Takže když neuvidíš chybu přesně na tom řádku, který ti Python říká, tak se podívej i někde kolem. Tak, teďka zkusíme přidat pár dalších řádků. Já tohle toto umažu a zkusím tady napsat print 1. Takhle, bez uvozovek. Co to udělá? Program spustím a zjistím, že jsem dostal jedna. No. Takže pokud chci vypisovat čísla, nemusím tam dávat uvozovky. Uvozovky jsou tam proto, aby Python věděl, že je o nějaký text, který má brát jako jednotlivý písmenka. Nikoliv jako instrukci. Jako například, tohle print znamená vypiš. Není to v uvozovkách, to znamená, je to instrukce pro Python, pro ten počítač. Když něco je v uvozovkách, tak se to bere jako několik písmenek, jako takzvaný řetězec. A ty písmenka, tak jak jsou, se nějak použijí. U čísel takovýhle problém nemáme, není potřeba rozlišovat mezi instrukcemi a textem ke zpracování, takže tam uvozovky být nemusí. Co se stane, když napíšu třeba print2? Pustím to znova a dvojka se tady neobjeví. Jakou tady mám chybu? Tohle je docela častá chyba, pravděpodobně na ní narazíte taky. A chyba je v tom, že jsem neuložil soubor. Editor mi tady ukazuje nějaké ikonky, v každém editoru jsou jiné. Podívejte se na to, jak ta ikonka vypadá, a také zkontrolujte, jestli máte soubor uložený. Jo, takže uložím nějaký Ctrl S, pustím znova a změna se projeví. Jo, pozor na to, ten Python umí číst jenom program, který už je uložený na disku. Když je to jenom otevřené v editoru, tak o tom žádný jiný program na počítači neví. Zkusím přidat další příkaz. Print 1, čárka 2, čárka 3 tohle spustím, dostanu tři čísla za sebou. V programu je to oddělené čárkama, tři jednotlivé hodnoty, které se mají vypsat a vypíšou se oddělené jenom mezerama. Můžu tam napsat i nějaké složitější výrazy, třeba 1 plus 1. A Python vezme tady tenhle tento příklad, vyhodnotí ho a vypíše výsledek. Podobně funguje třeba 3x8 a 10 minus 2,2. Tady jsem zadal dva výrazy oddělené čárkou. Python každý z nich vezme, vypočítá a vypíše. Ten výraz může být tak složitý, jak ho budu chtít. Kdo ví, kolik je to. Nejsou si úplně jistý, ale Python to za mě spočítá. No. Takže Python se dá použít i jako kalkulačka, s tím, že ten příklad, který počítáte, si napíšete do souboru a můžete se k němu kdykoliv vrátit. Můžu dokonce kombinovat vypisování těchto řetězců, textů a příkladů. Takže můžu napsat. Součet čísel 3 a 8 je 3 plus 8. Jo. Do závorek jsem dal dva oddělené výrazy. Jeden z nich je tady tenhle tento text a druhý z nich je 3 plus 8. Oddělil jsem je čárkou, takže se napíše napřed text a potom výsledek. Vý, výsledek tohoto výrazu. Takže výsledek, to, co se vypíše, je součet čísel 3, 8 je 11. Takže to by bylo k vypisování. Teďka ještě něco k typografii nebo k úpravě toho kódu. Python je úplně jedno, kolik použijete mezer mezi slovama. Jo, takže klidně můžete napsat něco takovéhohle dokonce můžete tu závorku dát na další řádek a Pythonu to vůbec nevadí. No. Ale možná z češtiny víte, že třeba za čárkou se píše mezera, nebo v uvozovkách mezery nejsou. Tyhle tyto konvence se používají i v programování. Kde se to trošku liší od češtiny, je, že za print mezera není, protože tady ta závorka, Neznamená nějakou vsuvku, ale jsou to argumenty k tomu print. Jo? Je to důležitá informace, kterou ten print potřebuje, takže ta závorka je takhle natěsnaná k tomu slovu print. Kolem operátorů, jako plus a krát, se většinou píše mezera. Nemusí to dělat úplně vždycky, jo? třeba když napíšu 1,5 je 1 plus. Jedna polovina, chci zdůraznit, že tady tyhle tyto čísla patří k sobě, tak můžu mezeru vynechat. Takže, jestli chcete, abyste měli hezký kód, tak ho pište tak, jak ho tady vidíte. Když napíšete něco takového, tak pro Python to není problém, ale budoucí kolegové se na vás možná budou zlobit, až to budou chtít po vás číst. Tak, to je pro tohle video všechno a uvidíme se u příštího.